Tak čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska bude rozhovor se Štěpánem Novotným. Čau Štěpáne. Čau. Prvně ti chci poděkovat, že jsi se na nás vůbec udělal čas a chtěl bych tě poprosit, jestli by se zkrátka s tím mohl představit, jak vlastně kdo jsi, co děláš. A... Určitě, takže jmenuji se Štěpán Novotný, jsem profesionální hokejista. Samozřejmě hraju to odmala, v nějakých 14 let jsem žil v Americe, takže jsem si tam prošel trošičku tím systémem střední školy, juniorka, potom juniorka v Kanadě, potom co se týče profi hokeje, tak tam jsem se v nějakých 20 letech vrátil zpátky, hrál jsem KHL, to znamená kontinentální hokejová liga, tu ruskou nejvyšší soutěž za Lev Poprad. Potom v Čechách Kometa Brno, Plzeň, Liberec, no a teďka poslední vlastně 3-4 roky, tak jsem na Slovensku ve slovenské extralize. Mhm, okej. Vzhledem k tomu, že celý takhle ten YouTube kanál je zaměřený na fitness, silovou přípravu a tak dál, tak bych se tě chtěl zeptat. Já jsem někde četl, že třeba v KHL, že to máte i jakoby 8-hodinový trénink nebo něco takový v Rusku, ale nevím, jestli to jako, může to být fáma, že jo, úplně jiná věc zase, když tam sedíš, jak když píše nějaký novinář něco. Jasně. Tak případně, kdybys mohl srovnat třeba právě takhle tu Ameriku, Kanadu, Slovensko, Česko, takhle jak jsi tam měl? Jasně. No, takhle ono, že já tím, že jsem hrál za slovenský tým, tak u nás se ta příprava spíš pohybovala velice podobně, jako je to v Čechách a na Slovensku, což zase jako úplně není nejmodernější koncept, i protože my tady pořád máme ty týmové přípravy, což kromě že Česka, Slovenska a Ruska nikde jinde prakticky už teďka nenajdeš. Teďka už je to strašně moc individuálně zaměřený právě na ty jednotlivé typy hráčů a co oni potřebují, což tady ještě asi tolik není, a v Rusku tam je to úplně, takže co se týče tady těch šílených, bláznivých tréninků, tak říkám, já jsem to nezažil, ale naštěstí, ale znám spoustu kluků, který jo, a jako je to zabiják, tam jsou týmy, kde se ráno přes snídaní běží 10 km, pak se jde na snídaní, pak máš teda ten jakoby normální trénink, že jo, jde se do posilovny na hodinu, jde se na led, potom je oběd, trošku volno, pak se prakticky udělá to samý, akorát opačně, že se jde zase do posilovny, zase na led a potom běží další 10 km. Před spaním, jo, takže ono to fakt tak jakoby funguje, a takže co se týče ty přípravy v KHL v těch ruských týmech, tak tam je to jako fakt síla, tam jakoby nějaká specializace, nějaká biomechanika, nějaká silová příprava, nějaká mobilita, takový typy zaměření, to tam jakoby moc nehledáš, tam je to fakt jakože hodně stará škola, kdy tam přijde 20-letý kluk do posilovny, oni mu hodí na činku na dřep 140 kg, když on sám váží 70 a silově není absolutně na to připravený, hodí to na něj a řeknou mu, ať si to udělá, jako moc to neřeší, jestli je správná technika a tak podobně, to jakoby tam moc roli nehraje, no, takže jako v tom Rusku fakt asi ve většině tady těch míst, tak je to fakt síla, no, co se týče Česka, Slovenska, tam určitě to minimálně v Čechách jde hodně nahoru. Přece no, máme tady už několik velice solidních kondičních trenérů, kteří se nějakým způsobem snaží jakoby tady to posunovat dál, i když samozřejmě jo, ten celkový problém té týmové přípravy je jasný, jako když máš 25 lidí v té letní přípravě, což je samozřejmě minimum, většinou těch kluků ještě víc, tak jako ten individuální přístup tam je strašně složitý a tam velice těžko budeš schopný odstraňovat nějaký jednotlivý nedostatky, který ty kluci mají zase, ať jsou to rozsahy pohybu, ať je to nějaká silová složka, která jim chybí, ať je to dynamika, ať je to cokoliv jiného, co ten kluk by chtěl odstranit a v čem by se chtěl posunout, tak tam je to samozřejmě velice složitý, což mi tady, že jo, když člověk buď nemá smlouvu, nebo hraje někde venku, kde má to volno během toho jara, ale tak, kdy může se sám připravovat, tak je to samozřejmě úplně jiným, protože že jo, tady člověk přijde a může během těch 2, 3, 4 měsíců nějakým způsobem zapracovat na těch nedostacích, který má.
A což je potom samozřejmě hrozně znát, zatímco tady ta generická týmová příprava, kdy ty prostě vytáhneš nějaký standardní program a ten použiješ na, jo, že 25 lidí tam asi moc jakoby se nedá získat. No, takže u tohohle asi tak, jako samozřejmě Kanada, Amerika, tam ten level je zase úplně někde jinde, což se asi dá očekávat. Tam samozřejmě už je to nějakým způsobem zavedenější a ta kvalita té přípravy jako taková je mnohem lepší. Mm-hmm. A mohl bys to takhle říct v zásadě i o těch juniorkách, když jsi už byl v juniorech, bylo už to tehdy jako takhle nadstandardní? No, když budeme srovnávat český juniory nebo český a slovenský juniory a Kanadu, Ameriku, tak určitě to jo, tam to si myslím, že je asi obecně známější pro lidi, kteří aspoň trošičku jakoby se v tom pohybujou, že to je někde jinde. Samozřejmě ta juniorka a ten profesionální hokej zase je to úplně jiná úroveň. Těžko se dá očekávat, že i na té juniorské úrovni to bude taková špička jako je to potom dál. Samozřejmě já když to vezmu, že když jsem hrál tu juniorku a potom, že dostal jsem pozvánku na kemp Edmonton Oilers, tak samozřejmě člověk tam přijde a kouká, je to úplně něco jiného, je tam x kondičních trenérů, mají nějaký svůj systém, který je evidentní v tom, takže je to samozřejmě úplně jiný level, ale to je spíš taková ta jakoby, řekl bych, jakoby standardní progres, který tam můžeš čekat při tom přechodu do toho profesionálního hokeje. Přesně ty peníze jsou tam úplně jiný a ty možnosti toho klubu jsou úplně jiný, takže i od toho se to odvíjí, ale ta profesionalita jako taková v té juniorce jakoby je, co samozřejmě co se týče, jo, těch trenérů a toho zázemí a těch možností, které ty kluci mají, tak to je tam evidentní už od útlýho věku u těch kluků samozřejmě. OK, ještě když se teda vrátíme k té České republice, Slovensku a tomu Rusku. Já jsem slyšel teda, netýkalo se to hokeje, ale že třeba když čínský olympia, že když vlastně připravují v Číně olympioniky, tak prej vezmou třeba 10 000 talentů a z nich prostě, jestli, já nevím, 9 500 to nepřežije jako zdravotně, tak jim je to úplně jedno, prostě si to takhle vytáhnou si asi jako s tím KHL, teda jakoby v Rusku. Chci se zeptat, jestli si třeba jestli u těch ruských nebo českých hráčů, nebo spíš u těch hokejistů, kteří si projdou těma jakoby brutálníma přípravama, jak třeba v tom Rusku, anebo třeba tou přípravou u nás, jestli naopak vidíš nějaký pozitiva oproti třeba Kanadě a Americe, co třeba tam? Jako ten, kdo to přežije v Rusku a to je přesně ono, to se strašně složitě jakoby nějakým způsobem obhajuje ta jejich jakoby ruská příprava, protože samozřejmě my vidíme ty hvězdy, ty Malkiny, Ovečkiny, Kuzněcovi a podobný kluky, ale ty nevíš, kolik právě tisíců kluků z té Sibiře buď absolutně není schopná nic fyzicky dělat, anebo prostě někde se potom uchytili v práci a tak a právě z těch zdravotních důvodů skončili, takže tam se to strašně složitě jakoby posuzuje, protože právě ty nevíš, kolik kluků díky tomu systému se někam posunuli a kolik kluků právě díky tomu systému toho relativně hodně ztratili, co se týče té fyzické stránky a zdravotní stránky a tak podobně, takže tam asi jako složitě budu hledat něco, co by dávalo nějaký smysl, jako fakt v tom Rusku to je čistě styl přípravy, když to tak řeknu, komunismus trošičku, to jsou prostě 80. let tady, jo, tam to jede víceméně furt stejně právě tak na stylu té fabriky, prostě naházíme to na ně a vždycky najdeme
těch 20-30 kluků, který budeme mít, že jo, v tom nároďáku a tak podobně. Přesně tak, což od toho Česko a Slovensko se postupně jakoby si myslím odprošťuje tím, že máme, jak jsem říkal, několik už teďka velice, velice dobrých těch kondičních trenérů, který chápou to, že jo, ten trend a jakým směrem to jde, takže jako my jsme určitě, co se týče tady toho, mnohem dál, než jsou minimálně v tom Rusku nebo v těch východních zemích, ale pořád jsme tak asi jakoby v tom středu, když vezmu Ameriku, Kanadu a potom vezmu opačný extrém, to znamená, jo, ty východní země a Rusko, tak my jsme asi plus minus někde v tom středu a posunujeme se samozřejmě směrem víc k tomu modernějšímu stylu přípravy, tomu, co je v Americe, v Kanadě. Samozřejmě Švédsko, Finsko, tady ty země jsou taky už teďka taky strašně daleko, což je na tom, co oni produkují, ty čísla, ty talenti, který produkují, strašně vidět. OK, ještě bych se těch zeptal, protože myslím si, že za prvý teda, samozřejmě já, když přijdu třeba o víkendu nebo tak jako brzo, tak vidím, že tady jsi jako fakt často, ty cvičíš 6x týdně, 5x týdně tady v posilovně. Tady v posilovně, zase tím, že mám tu možnost to dělat individuálně, tak tam je strašný prostor pro to nějakým způsobem improvizovat. Jo? Takže někdy 3x, někdy 6x, někdy 7x. Strašně to právě závisí na tom, v jakým je člověk stavu, jak se cítí, v jaký fázi té přípravy je, co si může dovolit, jestli ho něco bolí a tak podobně. Zase naopak, když se člověk cítí abnormálně dobře, tak toho využije a trošičku tam ještě přidá něco navíc, co by normálně v tom programu nebylo. Takže jako ale obecně určitě minimálně 3x až 4x týdně tady, s tím, že potom ten hokej je takovej zajímavý sport v tom, že ty si nemůžeš dovolit jakoukoliv jakoby stránku té přípravy vynechat. To znamená, že to není jenom o tom, že jo, je člověk v posilovně, ale i nějaká ta koordinace, nějaká ta jo, schopnost jakoby nejenom orientovat se, ale pohybovat se v prostoru je tam strašně důležitá, takže jo, potom ať jo, atleťák, sprinty, všechny možný, jo, překážky, kužely, změny směrů, schody, jo, tady ta pliometrie a tak podobně, tak tam taky musí být, takže minimálně 3x, 4x tady, minimálně jednou nějaký schody, minimálně jednou, 2x nějaký atleťák, nějaký sprinty, nějaký překážky a tak podobně. Takže ono potom se to sečítá jakoby mnohem víc. No. Okay. Co se teda týče takhle tý přípravy, kdybys měl, řekněme, já nevím, třeba bratrance mladšího nebo takhle mladšího kámoše, který by ti řekl, ale to mě se do té přípravy nechce, víš, já radši prostě hraju na ledě a tak. A nevím, jako jestli začnu třeba s tím týmem za ty 3 měsíce, nebo jak jsi říkal, že takhle máš teď prostor pro individuální přípravu. Co bys mu řekl, jakoby, co jsou ty přínosy téhle tý přípravy, co jsi zase zmínil? Takhle, ono, hokej jako takovej je strašně, strašně specifický tady v tom, protože oproti ostatním sportům bych řekl, že se neúplně dá říct, že by ty nejšpičkovější hokejisti byli nejlíp fyzicky připravení, což většinou asi nemůžeš jakoby úplně říct, jo. Většinou ať je to fotbal, ať je to atletika, ať je to cokoliv jiného, když se pojáš na ty kluky jako je Ronaldo nebo na ty špičkový atlety, tak tam si myslím, že se jakoby relativně dá říct, že ty nejlíp fyzicky a nejchytřejší fyzicky připravovaní sportovci, tak to potom jsou schopni nějakým způsobem ukázat i během těch závodů nebo těch zápasů a tak podobně, což hokej je takovej trošičku v tom srandovní sport, že ať tomu budeš říkat talent nebo to IQ pro ten hokej nebo cokoliv jiného, je pořád ještě mnohem důležitější než ta fyzická příprava jako taková. Takže samozřejmě budeš mít spoustu kluků, který díky té fyzické přípravě, pokud je dobrá, jsou schopní se někam dostat a nějakým způsobem jakoby smazat ty herní a technické nedostatky, které můžou mít. No ale pak budeš mít zase spoustu kluků, který jsou prostě hokejově tak kvalitní, že
že to nikdy až tolik jakoby nebudou potřebovat a budou extrémně úspěšný, takže to se takhle jakoby těžko trošičku říká. A takže co se týče té fyzické přípravy, u toho zase tím nechci říct, že hokejisti netrénují nebo by neměli trénovat tak podobně, to určitě ne. Říkám jenom to, že do určité míry ta fyzická příprava bych asi řekl, že je spíš jakoby prostředek pro prevenci nějakých zranění, který případně ten člověk může mít, ať už jsou akutní, nebo jsou, jo, co se týče nějakého dlouhodobějšího opotřebení toho těla a tak podobně, přece je to kontaktní sport, ale že by to vyloženě jakoby změnilo kariéru nějakého hráče, to, že je extrémně dobře fyzicky připravený, to si myslím, že se asi těžko bude obhajovat. Jo, takže tím myslím to, že když bude někdo hrát třetí ligu, ale bude na tom extrémně dobře fyzicky, tak ta fyzická kondice ho nedostane do NHL. No jasně, no. Jo, ale stejně tak, když budeš mít kluka, který hraje NHL a je na tom tak nějak jakoby průměrně, tak jo, jako jestli změníš tu jeho kariéru do té míry, že bude ještě lepší v NHL, možná jo, možná ne, zase strašně to závisí na tom, jaký je ten hráč, jak vůbec hraje ten hokej, jak moc tu dobrou fyzickou kondici potřebuji. Já když to vezmu od sebe, tak jakoby já mám třeba ten hokej založený vyloženě na bruslení a na pohybu jako takovým. To znamená, já pokud tady tu kondiční a fyzickou složku tam nebudu mít, tak pro mě to bude velice složitý. Protože jo, jako já technicky nejsem na takový úrovni, abych si mohl dovolit tady ty ostatní složky všechny vynechat. Ale pokud do toho vložím to co umím nejlíp, tak potom už se zase bavíme o něčem jiným. Takže pro mě osobně to má veliký smysl. Takže pokud se bavíme o někom takovým a to bruslení je pro toho člověka důležitý a ten pohyb jako takovej a ta silová složka, tak tam ten se bez toho neobejde. Pokud se bavíme o technickém hráči, který není zrovna velký bruslař, ale fantasticky tu hru vidí, jo, má perfektní přehled, má perfektní techniku hole a tak podobně, tak u něj se zase budeš bavit trošičku o něčem jiným a on zase tu přípravu může směrovat trošičku někam jinam. No. Takže a na konci dne zjistí, že to je asi fakt jenom o tom, koho to baví. Jo, jakože já to mám rád, já tím trávím relativně hodně času a trávil bych tím hodně času, i kdybych nehrál hokej, jenom protože prostě jo, mě to baví, takže já bych se toho držel, ale že by to bylo něco úplně jakože extrémně důležitýho a klíčovýho pro hokej jako takovej, to si myslím, že asi není, ale zase spousta lidí si to vezme tak, že tím pádem jako nemusím trénovat, protože já jsem ta výjimka potvrzující pravidlo, já jsem ten technik, který to jako nepotřebuje v tom hokeji, že to záleží asi proti tomu. To je jasný, ale pokud byl člověk nějakým způsobem objektivní sám k sobě, tak už si to potom veme po svém. No. Ještě teda k té přípravě. Už na první pohled jde prostě vidět, že máš daleko víc svalů než jako běžný člověk, tak se chci zeptat, jestli i vlastně Adam Musil s Vítkem Vaničkem zmiňovali, že třeba když mají vysoký procento tuku, tak jakože s tím dostanou odvedení nějaký pokyn, aby s tím něco dělali, že právě chtějí, aby reálně ty hráči hráli vyloženě s funkční hmotou, aby to nebylo prostě tlustý kluci. Na stranu druhou zase jsou, že jo, nějaký, jako když už ty kluci mají výbornou výkonnost v tom hokeji přímo, že dávají třeba spoustu golů a tak dále, jsou platný pro ten tým, tak mají třeba nějaký výjimky, ale určitě. Chci se zeptat, jak to máš ty, jestli ti jakoby ta tělesná kompozice, ty svaly nějakým způsobem pomáhají v tom sportu jako takovým? No mě osobně, jak už jsme se bavili předtím, určitě, protože tím, že ta moje hra jako taková je postavená na té fyzické složce a na tom, jak jsem se schopný hejbat, tak já potřebuju být schopný vytvořit ten output. Já, jo, rozumíš, já musím být schopný vytvořit tu sílu, když to řeknu tak, vůči tomu ledu, aby
ten můj pohyb byl efektivní. Já jsem spíš takový silový hráč, co se týče toho bruslení, náš tolik, co se týče jakoby kontaktu a tak podobně, ale co se týče toho bruslení, tak pro mě ta síla hlavně toho spodku je velice důležitá, ale zase jo, tam jenom to, že má člověk silný ten spodek, to je jakoby jedna věc, ale když se podíváš na sprintery a tak podobně, tak není náhoda, že oni samozřejmě mají i ten vršek nějakým způsobem vyvinutý, protože jako polovina toho pohybu jako takového je i ten pohyb těch rukou a samozřejmě ten silný stabilní střed, to znamená, tam potom už je o nějakou úroveň jakoby vyrovnanosti, aby člověk měl jako zase mít obrovský nohy a na tom vršku nemít až tolik, není úplně ideální, ale zase nejsou svaly jako svaly, že jo, samozřejmě to víme, jedna věc je ta hypertrofie a vyloženě ta kontrakce toho svalu, která není až tak úplně efektivní, co se týče sportu, a druhá věc je ta silová příprava, což spíš je samozřejmě můj případ a jo, to znamená, že když člověk používá, dejme tomu, nízký opakování a více to zaměřený na tu silovou stránku, tak si samozřejmě taky tu svalovou hmotu vybuduje, takže ty můžeš postavit dva stejný lidi vedle sebe, který mají stejnou svalovou hmotu a jeden je čistě jakoby zaměřený na kulturistiku a hypertrofii a jeden zaměřený čistě na ten výkon a to neznamená, že budou vyloženě vypadat rozdílně, samozřejmě ty kulturistiky, to procento tuku je ještě potom směnutím závodům úplně někde jinde, že jo, to víme a tam už jde o tu estetickou stránku jako takovou. Takže tam je to samozřejmě asi potřeba potom rozlišit, ale to je to, co jsme řešili, no, že pro někoho ta fyzická připravenost, ať je to ta svalová hmota nebo jakákoliv jiná složka, může být extrémně důležitá a pro někoho to vůbec nemusí hrát roli a může to být prakticky úplně jedno. Samozřejmě potom taky, že závisí na tom, jaký jsi somatotyp, to znamená jako v tom sportu jsou kluci, kteří prostě nemají tu schopnost vyloženě vytvořit tu svalovou hmotu. Tam jsou prostě kluci, kteří jsou vysoký, štíhlí a jo, jít čokolády od rána do večera a můžou dělat prakticky, co chtějí a tu svalovou hmotu prostě nevybudujou, protože nemají tu genetiku na to, no, takže tam je to, říkám, je to takovej trošičku, může to zavádět, takhle to řeknu, může to zavádět, že to, že člověk nemá tu svalovou hmotu, nemusí vyloženě znamenat, že nemá ten výkon a nemá ty fyzické schopnosti, ale je to vyloženě individuální, ale spíš bych řekl, že dneska v tom hokeji ty vyloženě jakoby siloví hráči s hodně svalovou hmotou už tolik jakoby se nepohybují. Přece jenom dneska, zase, když řeknu, dneska je to hodně atletický ten hokej. Jenom, že abych tě přerušil, považuji se za hráče s velkou, jakoby myslím, protože pro někoho, víš, jako může znamenat hodně svalů. Já si teď nepamatuju toho, takový obrovský Rus, myslím, že hrál před 4 rokama na mistrovství světa. Naťuchin? Jo, myslím, že jo. Já toho znám moc dobře. Osobně? Ne, osobně ne, jako akorát, ledu, myslím, akorát když jsem hrál KHL, tak mi urval rameno, takže s tím jsem se potkal. Jo, jenom aby, promiň, že jsem tě přerušil, jenom aby, jakože jsou určitý standardy hodně svalových hmoty, považuješ se za hráče, který má hodně svalových hmoty, na ty standardy v tom hokeji? Zase, Arťuchin je úplný konec toho spektra. Mm-hmm. To je fyziologicky extrém. No, jasně, to je dvoumetrovej frajer skoro. Mm. Já nevím, že 110, 120 kilo. To je ten absolutní konec toho spektra, totálního blázna, který má neskutečný vertikál, je schopný vytvořit neskutečnou sílu, je relativně hodně agresivní, ale je to velice dobrý hokejista, je to velice dobrý bruslař na to, jak je velký. Takže ve srovnání s ním určitě ne. Ale zase jo, ve srovnání s tím takovým jakoby průměrem jsem pravděpodobně možná trošičku dál. Trošku máš víc svalových hmoty, než by. Jo. Ano, než jakoby by byl asi standard, to určitě. Ale zdaleka se nemůžu ani přibližovat těm vyloženě velkým silovým hráčům, právě jako je třeba Arťuchin, Ilja Kovalčuk, dejme tomu, jo, a tak podobně, to už jsou úplně, to jsou zase, to jsou i jakoby
jsme se bavili o té přípravě v tom Rusku. Hmm. To jsou ty extrémy. No, jasně, no. Ten, to ten, je to přesně tak. To je to 1%, který to všechno přežili a díky tomu, že jsou tak postavení a mají takovou genetiku a takový DNA, tak oni se tam prostě dostanou bez ohledu na to, jaký ten systém je a jak ten systém funguje, tak na ně můžeš hodit cokoliv a oni tam stejně budou, protože jsou prostě světoví. Jak fyzicky, tak potom hokejově. To znamená, že to je úplně ten extrém, s kterým se asi bude jakoby složitě srovnávat. Ale jak jsem říkal, co se týče toho standardu, tak tam možná asi budu na tom trošičku líp. Ale jako fakt v dnešní době, jak jsem říkal, co se týče té atletiky, tak dneska ten hokej je mnohem atletičtější, než byl dřív, a mnohem pohyblivější. Ale to znamená, že se to trošičku spojilo jakoby s takovou, když to řeknu, i ztrátou té svalové hmoty, že když se vezmeš kluky z 90. let a tak podobně, tak oni možná byli svalově na tom trošičku jinak, i protože ta příprava byla jiná. Teď máme před sebou trošičku modernější metody a ta příprava jakoby směřuje jiným směrem než tenkrát, takže na tom jak vizuálně ten sportovec vypadá, je to samozřejmě poznat. Ale no, takže tím jsem chtěl určitě říct, že na těch klukách dneska to bude vidět, že jsou určitě štíhlejší, určitě jsou právě takový mršnější, pohyblivější, asi než dřív, ale zase já si nemyslím, že se to jakoby vylučuje, že ta svalová hmota jako taková musí vyloženě člověku bránit v tom, aby se tady těm jakoby menším, štíhlejším klukům byl schopný vyvrát, protože jako dneska samozřejmě už to asi není úplně o tom, že všichni musí mít 2 metry a 120 kg. Dneska, když si vezmeš ty úplně nejlepší z nejlepších, tak oni jako nejsou úplně tak extrémně postavený, ať je to Crosby a podobně. Tady ty kluci, samozřejmě Ovečkin je obrovský, ale zase Ovečkin, jako když si sundá tričko, tak jako bys neřekl, že dělá to, co dělá na takovýhle úrovni. Takže bys říkal, že chodí na pivko každý den, dá si 4 a jde do práce potom někam. Takže on je třeba zase úplně jakože extrém, jo, tady v tom. Ale říkám, takže já si nemyslím, že se to vyloženě vylučuje, ta svalová hmota, ale myslím si, že člověk by měl mít relativně hodně informací a měl by být relativně hodně vzdělaný, pokud chce mít i tu svalovou hmotu a ještě k tomu chce být jakoby extrémně pohyblivý a funkční v tom sportu, tak tam si myslím, že už ta příprava je o to specializovanější, když to tak řeknu. Tam jde ještě i o to, nebo jako chci se tě spíš na to zeptat, jaká je tvoje zkušenost právě s tím, že ty, abys jenom byl v posilovně, tak to je jedna věc, že jo? Ale ty tím, že v zásadě děláš ještě ty specifické věci a čím blíží ta sezona, tím víc to jakoby aplikuješ a učíš to tělo využívat tu sílu, všechny tyhle tu dynamiku a tak dál, tak tebe to neomezuje osobně, ne? Nebo promiň, že ti to takhle předhazuju, jenom jsem chtěl. Mně právě naopak, já jsem jeden z těch hráčů, kterým to pomáhá. Protože já přirozeně nejsem vyloženě silovej člověk obecně. A jo, já kdybych nedělal ten sport a nepřipravil se tak, jak se připravil, tak nejenom, že bych fyzicky vypadal úplně jinak, ale jo, nejsem ten typ člověka, který přirozeně má velkou sílu a je schopný tu sílu vyvinout. To znamená, že pro mě právě naopak, já bez té silové přípravy a tím pádem plus minus i nějaký jakoby nějakého množství těch svalů, tak já asi pravděpodobně nemůžu úplně bejt, protože já bych pak nebyl schopný se hejbat a používat to tělo tak, jak bych si představoval. Takže pro mě je to mnohem důležitější, ale ano, pak máš samozřejmě opačný kluky, který přirozeně jsou velice silný, mají tu genetiku a u těch zase ty spíš můžou mít jakoby takovou tendenci k tomu být i nemotornější, a protože vždycky byli nuceni jakoby, jo, využívat tu sílu a už od žáku byli schopni tím, že byli silnější, tak prostě jo, čím mladší ty kluci jsou, tím víc jsi schopný
se prosadit na základě nějakých fyzických atributů, který máš, který jsou tobě daný, který ostatní kluci třeba nemají. A čím seš mladší, tím více to vidět. Takže u nich to může být zase pravý opak, kdy oni tu sílu až tolik nepotřebují, protože ji mají. A že jo, víme, jak to funguje, co se týče tady toho, ta svalová paměť a tak podobně. Jako můžeš, jo, pokud člověk můžeš pravidelně dřepovat, dejme tomu, dám příklad, nějakým způsobem dostaneš se na nějakou úroveň a potom zjistíš, že když půl roku na ten dřep nešáhneš ani jednou, tak se zhoršíš o 3-5%, dejme tomu, ale to tělo už se někam jakoby dostalo a je schopný efektivně v tom pracovat. Takže tam už strašně závisí právě tady na tom, jaký seš typ a jak moc to potřebuješ a jak moc to nepotřebuješ. Já se právě bojím toho, že já kdybych to kdybych to vynechal delší dobu, tak se bojím toho, že bych právě to, co jsem jakoby vybudoval, ztratil, protože geneticky nejsem ten typ, který by vyloženě využíval síly a tak podobně. Takže u mě spíše to bych řekl nějaká otázka jakoby kardiovaskulárních schopností a schopností jakoby vydržet relativně dlouho pod zátěží spojený s trošičku nižším práhem bolesti a tak podobně, kdy já jsem schopný jakoby fyzicky vydržet v nějaký zátěži díl než spousta lidí. Jo, rozumím. Ale to je spíš asi taková jakoby mentální a fyziologická složka, než že by to bylo úplně jakoby něco, co se dá nějakým způsobem trénovat. To hrozně cením, to. Okay. Jo, ještě bych se chtěl vrátit teda k tomu KHL a vůbec takhle, jak to vlastně máš, že to je tvůj život. Já do toho jako tak úplně nevidím a myslím si, že spousta lidí taky ne, v tom smyslu, že lidi říkají, no jo, ty vyděláš spoustu peněz, máš takovýhle život, ale vím, že jsme se tady o tom bavili už jako předtím, nechci, aby to vůbec vyznělo, že si stěžuješ, jenom jestli bys to mohl nějakým způsobem jakoby přiblížit divákům, jaký to vlastně je být profesionální hokejista, protože mi přijde, jako, že je vždycky všechno za něco a lidi často prostě nevidí to, co tomu obětujete. Jasně. Ale zase máš to rozmezí je obrovský a tam jo, jako když si vezmeme kluky, kteří hrajou NHL nebo hrajou dlouhodobě KHL a vydělávají extrémní peníze, tak tam asi těžko můžeš argumentovat, že to nemá smysl. Logicky, protože jo, to zajištění, které oni jsou schopní si vybudovat díky tomu, je extrémní a tam jakoby se není samozřejmě o čem bavit. Ale hokej není ten sport a není to tak globální sport, i když třeba tady v Čechách to tak může vypadat, aby se člověk na relativně solidní úrovni byl schopný nějakým způsobem zajistit. To znamená, jo, pokud ty musíš být fakt vysoko, aby ses mohl bavit o tom, že ty peníze jako takový tě nějakým způsobem zajistí. A i tak to samozřejmě není garantovaný, že jo, jako další problém je s tím, jak potom, když se bavíme jenom o těch penězích, jak s tím člověk potom zachází, že jo, když se vezmeš ligy jako NFL, tak jako 9 z 10 hráčů z NFL bez ohledu na to, jakou má kariéru a kolik vydělávalo, tak 3 roky potom, co skončili, jsou bez peněz. Jo, protože prostě ty přijdeš k nějakým penězům, neumíš s tím pracovat, nemáš dejme tomu to vzdělání, nebo nemáš lidi kolem sebe, kteří by byli schopni nějakým způsobem tě někam směřovat, můžeš si dovolit prakticky všechno, co se týče té finanční stránky a to je potom na tom, jak člověk žije, samozřejmě vidět. Ale jo, je to jedna z těch věcí, kdy samozřejmě jo, jako kdo by nechtěl dělat profesionální sport na nějaký úrovni a živit se tím, to je jasný, že co se týče těch zážitků a těch zkušeností, které člověk s tím má, tak je to fantastický, ale zase je to něco za něco a to, co pravděpodobně asi většina lidí potom nemusí řešit v tom pozdějším věku, je to, co ty vlastně budeš dělat. Jo? Většina lidí projde si nějakým školským systémem,
jenom jde na vysokou školu a tak podobně, začnou pracovat, mají nějaký zaměření, který se může samozřejmě změnit, to je jasný, ale mají nějaký zaměření a někam jakoby dlouhodobě směřují a bavíme se o horizontu 30, 40, 50 let, kdy oni v nějaký branži jakoby fungují, což u toho hokejisty, stejně tak jako asi spoustě dalších sportovců, ten problém je v tom, že ty si budeš relativně dobře žít i na tom jakoby normálním levelu během té kariéry, ale ta kariéra tě nezajistí a ty potom skončíš a nemáš žádný předpoklady a žádný schopnosti se potom nějakým způsobem adaptovat v normální společnosti, zase pokud na tom během té kariéry nepracuješ. Jo, to znamená, je x strašně chytrých a tady v tom progresivních kluků, který během té kariéry nějakým způsobem pracují na tom, aby potom, jakmile ten hokej skončí, aby plynule mohli přejít do něčeho jiného a byli na to připraveni. Takže to je takový trošičku jako nebezpečí toho sportu jako takového, že jak to je, lidi si říkají, no, oni kluci si hrajou hokej, pohodička, pak jdou na kafe, že celý den nemají co dělat a tak podobně, což do určitý míry samozřejmě je pravda, ale zase tady v tom to může být hrozně zrádný právě jakmile ten hokej jako takový skončí, takže k tomuhle asi takhle, no. Okay. Myslím si, že za tu dobu, co takhle tě tady poslouchám, tak jdou vidět i nějaký hodnoty, které zastáváš. Ale ještě kdybys to měl shrnout, co tě v zásadě dostalo takhle na ten vrchol, co bys poradil třeba mladším hokejistovi nebo hokejistce, která se chce prosadit, co jsou takové třeba tři vlastnosti, které by ten sportovec nebo ten člověk měl mít, aby v tom daném oboru uspěl. Mm-hmm. Vlastnosti. 100% bez nějaký schopnosti tvrdě pracovat to nepůjde, protože zase ty uvidíš v té televizi to 1% těch sportovců, kteří jsou extrémně talentovaní a extrémně dobrý a byli by dobrý právě, jak jsem říkal, bez ohledu na to, jakým systémem by si prošli. Tak přežili. Přesně tak. Tak by tam vždycky byli, protože prostě to tam je. A těžko se jakoby potom pro člověka zvenku i pro mě, protože ne všechny ty kluky znám, jakoby hodnotí na základě čeho se tam dostali. Ale když si vezmeš tu špičku špiček v Čechách, tak a kdekoliv jinde taky, to je jedno, tak podle té absolutní špičky se velice složitě jakoby orientuje a ne vždycky si z toho můžeš úplně něco vzít, protože ty nemůžeš počítat s tím, že ty jsi tak talentovaný, jako jsou tady ty kluci, obecně, že to tak řeknu. Jo, takže to je třeba zrovna můj případ. Já určitě nejsem tak talentovaný jako ta absolutní špička a snažím se to aspoň do nějaký míry vykompenzovat právě tou fyzickou přípravou a tím, že třeba můžu teoreticky být dál fyzicky a tím pádem někde jakoby někde se držet, ale takže to je ten problém právě, když se bavíme o těch mladých lidech, že ty mladí lidi, jim jsou samozřejmě předhazovaný ty absolutní špičky špiček a to si nejsem jistý, jestli je vždycky úplně zdravý. Neříkám, že, že máš kluky jako Jarda Jágr, který dělali tisíce dřepů od mala, já nevím co všechno a u něj je prostě ta práce neskutečně vidět a ještě k tomu je to geniální sportovec, geniální typ na ten hokej, neskutečný hokejový IQ a tak podobně a tam se prostě není o čem bavit, on má všechny ty složky daný a tam nejsou žádný slabiny, to je fantastický. Co se týče u něj toho sportu. Mm-hmm. Ale ne vždycky to tak vyloženě musí být. Mm-hmm. Takže tam je to zase strašně individuální, ale jak jsem říkal, bez nějaký schopnosti tvrdě pracovat a dělat extra, tak si myslím, že to bude velice složitý, protože právě, jak jsem říkal, ty nemůžeš počítat s tím, že když to budeš dělat tak, jak všichni ostatní, takže budeš na stejném levelu. Jo, takže já se to vždycky snažím brát z toho pohledu, že musím dělat víc,
protože když nebudu dělat víc, když budu dělat víc, tak mám šanci, že budu někde plus minus stejně. Když budu dělat stejně, tak budu pravděpodobně horší. Hmm. Takže to je spíš takový jakoby, přístup, který já tady k tomu mám, že když nebudu dělat víc, tak nemám šanci, že tak řeknu. Jo, takže ta tvrdá práce stoprocentně. Další věc je ta, že asi ten člověk by nějakým způsobem měl se snažit k tomu přistupovat zdravě, když to tak řeknu. Ono je to jakoby blbý asi takhle úplně říct, ale samozřejmě ta mentální stránka, ten přístup k tomu sportu jako takovej je strašně důležitý a jakoby obecně u těch sportovců takový ty asi zase není to vždycky asi úplně pravidlem, ale takový ty trošičku jakoby flegmatici a ty lidi, kteří jsou schopni nějakým způsobem jakoby reagovat na ty situace, ať jsou jaký jsou během toho zápasu a během té sezóny a tak podobně. Někdy to funguje líp, někdy to funguje hůř a to je normální, ale spousta tady těch lidí jsou schopní si udržet takovou jakoby baseline, když to tak řeknu. Mm-hmm. A když se jim daří fantasticky, tak nejsou úplně hotoví, jo, že by někde lítali v oblacích, a když se jim nedaří, tak zase z toho, jo, nejsou úplně zničený, že oni prakticky vypadají, když to tak řeknu, furt stejně. A to z dlouhodobého hlediska je asi strašně zdravý, co se týče toho být schopný jakoby opakovaně podávat nějaký výkon. A třetí věc, u mě, samozřejmě pro mě rodina a zázemí a tady ty typy věcí byly strašně důležitý a já jsem třeba jeden z těch lidí, který si nejsem jistý, že bych se tím živil, kdybych neměl rodiče takový, jaký mám, a neměl to zázemí taky jako mám, kdy jsem vždycky měl tu možnost jakoby pracovat a měl jsem tu možnost jít do Ameriky ve 14 letech, což většina lidí taky samozřejmě nemá, a to mě extrémně jakoby obohatilo nejenom z toho lidského hlediska, co se týče jazykové bariéry a tak podobně, ale taky co se týče toho vyloženě jakoby, jo, vidět jak ta Amerika funguje a mít tu možnost od různých lidí si něco vzít i tam, i tady, a nějakým způsobem se to potom snažit dát dohromady a mít taky samozřejmě možnost hrát s jakoby extrémně úspěšnýma hráčema teďka, který jsou špičky v NHL, na který jsem narazil, že během té doby tam těch 7 let, co jsem tam byl, takže jo, to je jedna z těch věcí, která pro mě byla extrémně důležitá, ale zase nemůžeš, jo, mladému člověku, který třeba takovýhle zázemí neměl, tak jako neřekneš mu, musíš mít lepší rodinu, že? To je kravina, to je jasný. To já jenom říkám samozřejmě ohledně mě, ale jako když bych to shrnul, tak samozřejmě ta tvrdá práce, ten přístup k tomu sportu jako takovej a k těm úspěchům i k těm neúspěchům, což se asi nějakým způsobem vyvíjí samozřejmě postupně tím, jak člověk dospívá a tak podobně, ale na konci dne to si myslím všechno o tom, že toho člověka to musí bavit, a spousta lidí dneska jako dělá věci, které je až tolik ani nebaví, jenom proto, aby nějakým způsobem uspokojila zase buď rodiče nebo někoho jiného, nebo aby to dobře vypadalo, nebo jo, spousta lidí chce dělat i ten sport ne proto, že by vyloženě ten sport bavil, ale protože jim ten sport něco přinese, nějakou kvalitu života, nějaký možnosti, které by normálně neměli, což někdy to samozřejmě vyjde a někdy se to tak sejde, že i člověk třeba ten sport nemusí až tolik mít rád a i přesto to půjde, ale asi to není úplně pravidlo, takže pokud to vyloženě nevychází z toho člověka samotného, že by ten sport miloval a že by bez toho nebyl schopný bejt, tak to se asi velice složitě samozřejmě učí, takže jo, pak už zase to je potom ta naše specializace tady v Čechách, že tady jo, od 5-6 let tady se dělají profesionální hokejisti, když
Jo, ta dráha od toho, kdy člověk začne do té doby, než se dostane do toho profesionálního hokeje, je strašně dlouhá a 99,999% kluků, který potkáš v mládežnickém hokeji, ten profi hokej hrát nebude. Takže tam ta specializace samozřejmě taky je trošičku problém tím, že ty děti ne vždycky můžou mít úplně tady v tom našem systému tu možnost najít to, co by je doopravdy bavilo, což je ten rozdíl právě oproti té Americe. Jo, jako my, když to vemu, že my jsme tam hráli, ty hráš hokej, máš nějakou zimní sezonu, hráš hokej, potom si musíš vybrat ještě jeden další sport, který je jakoby jarní sport, ať je to tenis, ať je to atletika, ať je to baseball, ať je to basketbal, ať je to cokoliv jiného tady těch sportů, potom děláš něco samozřejmě během toho léta, spousta těch rodičů takhle jakoby směřuje ty děti k několika sportům minimálně a tím pádem ty děti samozřejmě potom mají jakoby mnohem větší obzor a jsou schopní si sami potom nějakým způsobem vybrat to, co je baví nejvíc a samozřejmě většinou to bývá tak, že to, co tě baví nejvíc, tomu budeš logicky nejlepší, že? Takže to je samozřejmě ta výhoda toho amerického systému tím, že oni tam mají tady ten prostor pro to, aby ty děti si vyzkoušeli co nejvíc věcí, tak potom oni sami se tak nějak jakoby přirozeně přivedou na tu správnou cestu, což samozřejmě zase neznamená, že to dlouhodobě bude fungovat, ale ta tvoje šance, když vyzkoušíš 5, 6, 7 věcí od 5 do 12, 13, 14, 15 let, tak bude logicky větší, že najdeš to, co hledáš, než když děláš jednu věc. Yeah, a to potom, když zjistíš, že nefunguje v 15, 16, 17, tak už s tím asi jako moc dělat v tu chvíli nemůžeš, jo. Takže to je zase ta specializace, ale to jsem asi zase trošičku jakoby odbočil od toho. Já to vůbec nevadí, ale jak jsem říkal, tvrdá práce, přístup k tomu sportu jako takovej a to, že toho člověka to musí doopravdy bavit a nemělo by to vycházet od nikoho jiného, ať jsou to rodiče, ať je to kdokoliv jiný, měl by to vycházet vložně z toho, že ten člověk to chce dělat a dělal by to bez ohledu na to, co mu ten sport a ty výsledky ty peníze nebo to, co mu ten sport dá, by neměl být ten prvotní důvod pro toho člověka, aby to dělal. Ok, super. Ještě když jsem dělal rozhovor s Adamem Musilem, tak ten říkal, že každý tu cestu má úplně jinou. Chci se zeptat, co bylo pro tebe nejtěžší? Čím jsi musel projít, aby ses dostal tam, kde jsi teď? A co ti případně pomohlo jako jo, to překonat? No tak samozřejmě, pro mě totální plus samozřejmě rodina, zázemí, jak jsem říkal, tady ty typy věcí, bez toho u mě by to prostě nefungovalo. Protože zase ty seš produkt toho tvýho prostředí, že jo, a vesměs ty budeš průměr 5 lidí, s kterýma se nejvíc potkáváš, že jo, to se říká pořád. Takže to hlavně u těch mladých lidí a u toho, jak ty mladí lidi se vyvíjí, je strašně znát. Takže u mě samozřejmě, ať se dělo cokoliv, tak ta rodina a možnosti a podmínky a výchova jako taková byly absolutně klíčový. Co se týče těch negativních, tak já si nejsem úplně jistý, že můžu jakoby, že jsem schopný vytáhnout něco jakoby úplně extrémně negativního. Samozřejmě jako, jo, ty zranění k tomu patří, že já když jsem vlastně přišel do té Ameriky v těch 14-15 letech, hned první sezóna, zlomená stehenní kost, jo, sezóna prakticky pryč, kromě pár zápasů, no jako není to ideální, člověk neuměl ten jazyk, bylo to jakoby takový všelijaký, ale zase tím, že tam máš tu podporu, rodina, jsme tam vlastně s bráchou šli spolu, mám staršího bráchu 2 roky, to tam šel vlastně taky, takže my jsme tam ten první rok byli i ve škole spolu, takže to bylo zase, bydleli jsme spolu, takže to bylo zase úplně o něčem jiným, což by to bylo velice složitější, kdyby tam člověk byl úplně jakoby vyloženě hozený sám a musel se tím celým probrat sám. Takže ty zranění jako takový, to k tomu prostě patří, to tam vždycky do nějaký míry bude, ať zase první sezóna v KHL, člověk nějakým způsobem se chce ukázat, začátek sezóny, třetí zápas,
Arťuchin, Petrohrad, strom jako prase se střelil, mě roztrhaný rameno, zase jako 3 měsíce pryč. Takže tam vždycky něco takového bude, ale jakože by bylo něco vyloženě jakoby extrémně negativního, čím bych si musel projít, to asi si nedovolím jakoby říct. A i kdyby něco takového bylo, tak si nemyslím, že já jako sportovec, který se živí sportem, bych jakoby, to je až skoro rouhání, když to tak řeknu, jakoby vytahovat problémy, které mají profesionální sportovci oproti tomu, čím lidi prochází v normálním, jak profesním, tak rodinným životě, tak to si myslím, že se asi nedá stavět úplně na stejnou úroveň, no, takže asi tak. To je super. A měl jsi někdy třeba jako chuť to vzdát vyloženě, že bys si říkal, že to je úplně jako hejské? Hele, to asi určitě ne, protože já si myslím, že jsem vždycky už jakoby odmala byl na takový úrovni, aby bylo jakoby asi relativně střízlivý říct a předpokládat, že se tím na nějaký úrovni budu živit. Ale jo, takže jako vyloženě, že by chtít s tím seknout a tak, to určitě ne. Samozřejmě čím je člověk starší, těmi 27, tak o to více člověk dívá dopředu a řeší, co bude dál, a snaží se jakoby vystavovat co nejvíc různým věcem tak, aby si nějakým způsobem našel nějakou cestu toho, co chce potom dělat. No. Takže já si myslím, že tak asi jako přirozeně to potom během té kariéry většina těch kluků tak bude mít, že se začnou jakoby dívat dopředu a začnou se dívat na to, co bude potom, což samozřejmě není to, že by to člověk chtěl vzdát, to ne, ale člověk se dívá, jo, na ty v uvozovkách zadní vrátka, na tom, jakým způsobem to potom bude řešit, no, takže protože říkám, to je fakt ta jakoby nejvíc krizová fáze, která v tom sportu bohužel dneska je, a to je to, co pro většinu těch sportovců, stejně tak jako pro mě, je ten největší problém. To je to, co tě vnitřně trošičku, i když nevím, jestli je to tak u většiny lidí, anebo to spousta lidí nepřizná, ale trošičku vnitřně nervózním tě to samozřejmě zanechá. To je prostě jasný. Jo? Když nemáš tu vidinu toho, že můžeš v nějaký branži se pohybovat celý život, tak jo, tě to trošičku vnitřně neklidným asi bude zanechávat. Takže, a mě určitě. Takže tam určitě nejde o to, že by člověk někdy o tom přemýšlel tak, že jakoby, jo, úplně k tomu ztratil ten cit, že by to nechtěl dělat, nebo tak podobně, to určitě ne. Spíš jde o to, že čím je člověk starší, tím víc řeší to, co bude dělat potom, jakým způsobem se připraví na to, co bude, až ten hokej skončí. No. A ty máš nějakou jasnější představu? Nebo? Já určitě. Já se snažím hlavně to léto, když je ten čas trávit nějakým typem studia, jezdím do Ameriky, nějaký certifikace, nějaký semináře a tak podobně, dělám právě co se týče toho tréninku, co se týče biomechaniky, výživa a tak podobně, blablabla, všechny tady ty věci, trénink. Takže já se snažím vždycky jakoby nějakým způsobem vzdělávat tady v tom, ne kvůli tomu, že bych vyloženě chtěl někdy být kondiční trenér nebo trénovat lidi, to si nejsem jistý, jestli jsem úplně ten typ na tohleto, ale určitě bych jednou chtěl něco otevřít tady v Praze, nějaký tréninkový centrum, nějakou posilovnu, ať tomu budeš říkat, jak chceš, to určitě v plánu je, no. Tak to je paráda, to je super. OK, ještě teda bych si zeptal, jaký jsou tvý cíle pro nadcházející sezónu? To je těžká otázka. No tak, konečně. Já teda jako, že tím, že ještě momentálně nevím, kde budu, tak ty cíle se trošičku taky samozřejmě mění.
na základě toho, kde člověk bude, jo, protože když dejme tomu, že člověk půjde zpátky na Slovensko, tak mám tam něco dohraného, jsem na ten styl a na to, jak to tam funguje, trošičku víc zvyklý, takže možná můžu od sebe trošičku očekávat víc, než když půjdu někam trošičku do neznáma, někam kde to tolik neznám, než se člověk nějakým způsobem zase na to adaptuje. Takže jakoby těžko říct, já jsem to nikdy nebral moc jakoby přes ty cíle a přes to, že někde na konci té sezóny člověk musí být. Jo. Já říkám, já to dělám, protože mě to baví a mě baví ten proces toho sportu a toho hokeje a té sezóny jako takovej víc než to, jak to na konci dopadne. To je samozřejmě důležitý, to je jasný, ale mě vždycky víc zajímal ten proces a to, jak se člověk připravuje, jak k tomu přistupuje, co dělá dennodenně, co nedělá, jo, a tak podobně. Takže já spíš se snažím mít takovou jakoby radost z těch banálních věcí, které ne až tak úplně třeba lidi řeší, jo, prostě říkám, mě baví, když se mi něco povede na tom ledě, když se mi podaří, jo, někoho obehrát, něco, jo, něco udělat, což na papíře není vidět, na tabuli to nemusí být vidět, nikdo po zápase neví, že se to stalo, ale pro mě je to takový jakoby největší zadosti učinění, jsou právě takový ty detaily, to, jak se cítím, jak se pohybuju, nějaká dobrá přihrávka, nějaká dobrá střela, nějaká klička, jo, tady ty typy v úvozovkách jakoby banální věcí, který přijdeš na ten zápas a třeba si toho ani nevšimneš a jo, většina lidí se samozřejmě dívá na ty výsledky, na ty statistiky, body a tak podobně, to zajímá nejvíc. A od toho se trošičku já jakoby snažím právě odprostit, protože pak se dostaneš do té fáze, kdy tě budou zajímat jenom ty statistiky a jenom ty body. A jakmile se ti to pak nebude dařit a ty body nebudeš mít, no tak jsou depky, no. Tak jsou depky, přesně tak. A toho já se snažím vyvarovat, co to jde, právě tím, že se soustředím na ty absolutní banality a na ty nejmenší věci, které potom pro člověka vytváří takový jakoby pohled, který na ten sport jako takovej má nějakým způsobem asi dlouhodobě, tě jsou schopni udržet v tom, že nejenom v tom, že tě to baví, ale že jsi schopný nějakým způsobem jakoby se dlouhodobě připravovat na nějaký úrovni, že jo, to je i tady, jo, ten fitness a ten trénink a tady ty všechny věci kolem toho, když tě prostě nebaví do toho gymu chodit a nechceš tam ten čas trávit, tak jako těžko můžeš očekávat nějaký velký progres a že se někde, jo, posuneš. Lidi, kteří to dělají vyloženě na vůli a tlačí to jenom proto, že dejme tomu, jo, mají nějakou nadváhu, nějaký nedostatky, chtějí něco zlepšit, tak to jsou vždycky ty lidi, kteří padají nahoru a dolů a vždycky se to snaží na jaře před létem zachránit, aby na dovolený vypadali fantasticky a tak podobně. A potom v zimě, když je potkáš, tak je to zase úplně jiný člověk. Že? Takže to je tady ten jakoby přístup, snažit se řešit víc tu cestu jako takovou a ty maličkosti během toho, než jakoby ten finální výsledek jako takový. To je paráda. Ale tak jo, díky moc, že jsi udělal čas. Děkuju. No to super rozhovor. Díky moc. Díky.